Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Alles Gute! Dnešní lekce je věnována dětem. A my se naučíme fažit Czechische Küche. Napřed si velmi rychle probereme některá slovíčka. Czechische Küche. Česká kuchyně. Czechische Küche. Česká kuchyně. Die Torte. Dort. Die Torte. Dort. Der Eintopf. Polévka z jednoho hrnce, německé národní jídlo. Der Eintopf. Polévka z jednoho hrnce, německé národní jídlo. Der Schweinhund. Svinský pes. Der Schweinhund. Svinský pes. Die Scheiße Katze. Zasraná kočička. Die Scheiße Katze. Zasraná kočička. A nyní si probereme některé věty. Milé děti. Liebe Kinder. Pejsek s kočičkou měli svátek a narozeniny a české děti jim darovali dort z písku. Schade, dass wir nicht den Sand essen. Škoda, že nejíme písek. Ich habe Appetit auf die richtige tschechische Torte.